Svým krásným okolím a poskytovanými službami láká návštěvníky z celé republiky i zahraničí. Vítejte ve Spa Resortu Tree of Life. Gastronomický zážitek si odnesete z hotelové restaurace, kde naši kuchaři rozmazlí všechny vaše chuťové pohárky. Multifunkční sál Romantika nabízí místo až pro 250 hostů, takže tu bez problémů můžete uspořádat team building, kulturní vystoupení nebo třeba i velkolepou svatební hostinu. Pro posilování tu máme plně vybavené fitness centrum pro lekce jógy, spirit club a můžete také využít bazén s jedinečným výhledem do zahrady. Sauny, parní lázně, výřivku nebo knajpu vchodní najdete v našem Organic and Garden Spa, který je stvořený pro váš odpočinek. Ve Spa Resortu Tree of Life dokážeme splnit všechna vaše přání. A tak neváhejte se na nás obrátit a sjednat si schůzku třeba nad šálkem dobré kávy. Tree of Life, Lázně Bělohrad. Jsme tu pro vás.